jak jdou přípravy na party. Vše běží, jak má. Jmenuji vás čestným šéfkuchařem tohoto dne. Ať už očekáváte cokoliv, uvidíte toho ještě mnohem víc. Zbývá hasičům jen přímý zásah. To se navíc nezmůžeme. Prober se, sakra! Jde o Tower Sky. Jako první evakuujte VIP. Musím se vrátit. Mám tam nahoře dceru. Protipožární stěny. To nejde. Nahoře jsou totiž ještě lidé. Když to nezastavíme, přijdeme o všechno. Nelze v této budově zachránit úplně všechny. To je rozkaz! Rozkaz! Neposlechnu! Nenecháme tam ty lidi! On se snad blázní! Věž smrti.